Dneska si ukážeme, jak si jednoduše vytvořit QR kód na jakoukoliv stránku chcete. První krok, co musíte udělat, je přejít do App Store a vyhledat zkratky do vyhledávače. Klikněte na první možnou aplikaci a klikněte na tlačítko Získat. Až se vám stáhne aplikace, tak ji otevřete a klikněte na tlačítko Galerie. Pak swipněte doleva na první obrázek a klikněte na obrázek jménem zkratky pro začátek. Pak zde scrollněte dolů a klikněte na Vytvořit QR kód. Klikněte na Přidat zkratku. Klikněte na zkratky a zde se vám vytvořila kolonka Vytvořit QR kód. Klikněte na 3 tečky. Pak zde kliknout na text Otevřít webovou stránku. Pak zde vložte link své požadované stránky a klikněte na Hotovo. Tady vidíte, že už požadovaný QR kód je vytvořený. Pokud si ho chcete uložit do fotek, tak klikněte na šipku nahoře a zakliknout kolonku Uložit do fotek.